Podmínkou hospodárného využití osiva při pěstování sadebního materiálu pro umělou obnovu lesa a zalesňování pozemků určených k plnění funkcí lesa je znalost jeho kvality. Kvalita je soubor biologických a technických vlastností oddílu osiva, které určují jeho způsobilost k výsevu a vypěstování semenáčků. Při zkouškách kvality se zjišťuje obsah vody, čistota, absolutní hmotnost, klíčivost a zdravotní stav. Při zjišťování kvality se postupuje podle metodik uvedených v České technické normě 48.12.11 lesní semenářství, sběr, kvalita a zkoušky kvality semenného materiálu lesních dřevin. Kvalita osiva se zjišťuje rozborem tzv. Průměrného vzorku, což je normou stanovené množství osiva získané z jednoho oddílu tak, že vyjadřuje jeho průměrnou kvalitu. Před vzorkováním je třeba oddíl důkladně promíchat. Odběr průměrného vzorku spočívá v několika krocích. Prvním krokem je odběr tzv. Základních vzorků, malých množství osiva, které se odebírají z různých míst oddílu. Je-li oddíl v jednom obalu, musí se odebrat z různých míst 3 základní vzorky. Je-li oddíl uskladněn ve větším množství obalů, řídí se počet základních vzorků počtem obalů a celkovou hmotností oddílu. Smícháním všech základních vzorků se vytvoří tzv. Složený vzorek, ze kterého se pak odděluje vzorek průměrný. Průměrný vzorek se ze složeného vzorku odebírá ručním dělením. Složený vzorek se rozdělí na poloviny a každá polovina na čtvrtiny, čím vznikne 8 dílů. Odstraněním 2., 4., 6. a 8. dílu se zredukuje hmotnost na polovinu. Průměrný vzorek osiva musí mít minimálně hmotnost uvedenou v normě pro jednotlivé druhy dřevin. Obdobně se postupuje při tvorbě průměrného vzorku křídlatých nažek. Průměrné vzorky se přepravují v polyetylenových lahvičkách nebo v uzavřených kalikových sáčcích. Každý průměrný vzorek je provázen průvodním listem. Aby nemohlo dojít k záměně obsahu, musí být vzorek zaplombován. Jsou používány různé typy blom, buď plastové nebo kovové. Znalost obsahu vody v osivu, tedy jeho vlhkost, je důležitá zejména při skladování osiva, ale i předosevní přípravě. Vzorky na zjištění obsahu vody musí být uchovávány v hermeticky uzavřených obalech, které zabezpečují uchování původní vlhkosti. Příprava rozborových vzorků musí proběhnout rychle, aby se zamezilo ztrátám vody. Obsah vody se stanoví ve 2 rozborových vzorcích, které se odebírají přímo z průměrného vzorku. Hmotnost rozborového vzorku na zjištění obsahu vody se pohybuje mezi 4 až 5 gramy. Váží se s přesností na 0,3 místa. Ke zjištění obsahu vody se používá laboratorní sušárna, kde se rozborové vzorky suší při teplotě 103 plus minus 2 stupně Celsia.
Po uplynutí 18 hodin se vzorky vyjmou a nechají se vychladnout v exsikátoru nad silikagelem. Poté se zváží a vypočítá se obsah vody. Velká semena, jako například žaludy nebo kaštany, se musí rozřezat na menší kusy. Bukvice se obvykle melou na tříštivém mlýnku. Z takto upravených semen se navažují dva rozborové vzorky. Ke stanovení obsahu vody lze použít i speciální přístroje, například Brabender. Rozborové vzorky o hmotnosti 10 gramů se navažují na speciální váženky, které se vkládají na karusel přístroje. Na rozdíl od klasického postupu získáme výsledek za 1 hodinu. Výhodou je i to, že odpadá výpočet, protože přístroj ukazuje přímo hodnotu obsahu vody v procentech. Hodnoty obsahu vody 2 rozborových vzorků se mohou od sebe lišit pouze o povolený rozdíl. Čistota osiva je hmotnost čistých semen vyjádřená v procentech hmotnosti rozborového vzorku. Tento technický ukazatel kvality je důležitý pro výpočet výsevové dávky. Při stanovení čistoty se z průměrného vzorku oddělí rozborový vzorek ručně, stejným postupem, jako se odděluje průměrný vzorek ze vzorku složeného, nebo se použije laboratorní dělidlo. Rozborový vzorek se zváží se stanovenou přesností. Rozborový vzorek oznámé hmotnosti se vysype na podložku a oddělují se z něj čistá semena, semena jiných druhů a nečistoty. Do frakce nečistot se řadí úlomky křídel, šupin, šišek, listy, stopky a podobně. Další frakci tvoří semena jiných druhů, do které se dávají semena jiných rostlin, než je zkoušený druh. Do frakce čistých semen patří normálně vyvinutá a nepoškozená semena nebo poškozená semena větší než půlka původní velikosti semene. Norma stanoví, co se u jednotlivých druhů považuje za čisté semeno. U smrku a borovice jsou to semena zcela odkřídlená. Zbytky křídel se musí oddělit a přiřadit k nečistotám. U jedle, douglasky a modřínu se za čistá považují semena z části křídla, která k semeni přiléhá a nepřesahuje jeho obvod. Přesahující části se musí odlomit a přidat k nečistotám. Čistá semena javorů a jasanů jsou nažky z křídly, přičemž se nepřihlíží k případnému poškození křídel. Úlomky křídel se řadí k nečistotám. Podpůrné šupiny v osivu bříz se řadí do frakce nečistot. Jednotlivé frakce se zváží s přesností uvedenou v normě. Čistota osiva se udává v procentech s přesností na 0,1 místo. Za základ k výpočtu procentického podílu jednotlivých frakcí se používá jejich součtová hmotnost. Ta se nesmí od původní hmotnosti rozborového vzorku lišit o více než 5%. Absolutní hmotnost je hmotnost 1000 semen zkoušeného druhu vyjádřená v gramech. Informuje o velikosti semene a je důležitá pro výpočet výsevové dávky. Ke zjištění absolutní hmotnosti se použije frakce čistých semen získaná při zkoušce čistoty. Z čistých semen se odpočítávají semena bez ohledu na velikost, barvu a tvar. Postupuje se tak, že se frakce čistých semen rozdělí na 8 dílů a z každé osminy se napočítá 100 semen. Jednotlivé stovky se zváží s přesností stanovenou v normě a výsledky se zaznamenají. Ze zjištěných hmotností se vypočítá průměrná hodnota. Výsledek lze považovat za správný, pokud variační koeficient nepřesahuje 4%. Klíčivost je nejdůležitější parametr kvality osiva.
informuje o počtu semen, která za příznivých podmínek vyklíčí a vyvinou se v života schopný semenáček. Je důležitá pro výpočet výsevové dávky. Klíčivost drobných semen, jako například smrku, borovice, modřínu, olši nebo bříz, se zjišťuje na klíčidlech. Zkouška klíčivosti se zakládá ve 4 opakováních po 100 semenech, která se odpočítávají z frakce čistých semen. Semena se umísťují na takzvaná Jakobsenova klíčidla a inkubují se při předepsaných teplotních podmínkách 8 hodin na světle při 30 stupních Celsia a 16 hodin ve tmě při 20 stupních Celsia. V laboratoři seminářské kontroly se používají pro zkoušku klíčivosti speciální krabičky, vyložené filtračním papírem s vlhčeným známým množstvím vody. Krabičky se ukládají do prostoru s kontrolovanými podmínkami. Doba trvání zkoušky je stanovena normou. V průběhu zkoušky se zjišťuje při takzvaném prvním počítání energie klíčení. U většiny dřevin probíhá první počítání 7. den. V tomto termínu se odstraňují a evidují vyklíčená semena. Přitom se rozlišují semena normálně klíčící, to jsou semena, jejichž klíček je 4x delší než semeno. Takto vypadají normálně klíčící semena smrku, borovice, olše, modřínu a břízy. U většiny drobných semen trvá zkouška na klíčidlech 21 dnů. V tomto termínu se odstraní a zaevidují poslední klíčená semena a zjišťuje se klíčivost. Nevyklíčená semena se podrobí zkoušce řezem, při které se zjišťuje, zda se jedná o semena prázdná, svěží, mrtvá nebo poškozená hmyzem. Některá semena mohou klíčit abnormálně, například nejprve dělohami, nebo jejich primární kořínek nemá pozitivně geotropickou reakci. Taková semena se evidují odděleně. Zkouška klíčivosti se může realizovat i pro semena s klíčním klidem, nejčastěji bukvice. Bukvice po stratifikaci klíčí v substrátu. Po ukončení zkoušky se nevyklíčená semena rozkrajují a posuzují stejně jako při ukončení zkoušky na klíčidlech. Hodnota energie klíčení a klíčivosti se stanoví jako průměr ze 4 opakování. Hodnoty zjištěné na jednotlivých klíčidlech se mohou od průměrné hodnoty lišit jen v povolených mezích. Pro velká semena, jako jsou žaludy nebo kaštany, je předepsána zkouška klíčivosti ve vegetačních nádobách. I v tomto případě se zkouška zakládá ve 4 opakováních, ale norma připouští použití 50 kusů žaludů v každém opakování. Před zkouškou je třeba semena připravit. Žaludy je třeba seříznout třetinu od konce s jizvou, oloupat a namočit ve vodě. Vegetační nádoby se plní vlhkým křemitým pískem, jehož vrstva by měla být minimálně 8 cm vysoká. Na povrch vlhkého písku se rozloží připravená semena a zasypou se vrstvou písku odpovídající velikosti semen. Písek se udržuje vlhký. Zkouška klíčivosti probíhá v termokomoře při konstantní teplotě 20 plus minus 2 stupně Celsia. Energie klíčení se při zkoušce klíčivosti ve vegetačních nádobách zjišťuje počítáním epikotylů, které vyrostly nad povrch písku. Při posledním počítání, které je předepsáno normou na 28. den, se všechny žaludy z nádoby výjmou a vyhodnotí. Za normálně klíčící je považován semenáček s nepoškozeným primárním kořínkem, hypokotylem, epikotylem, děložními a primárními listy. Semena, která jsou na konci zkoušky klíčivosti nekrotická a neschopná klíčit, se řadí mezi mrtvá. Z
Správnost výsledků se posuzuje za pomocí tabulky povolených odchylek jako při hodnocení zkoušky na klíčidlech. Zdravotní stav je přítomnost organismu na povrchu nebo uvnitř semen, které mohou osivo znehodnotit nebo vyvolat choroby sadebního materiálu vypěstovaného z infikovaného osiva. U semen, pro která je předepsaná zkouška na klíčidlech, se výskyt hub kontroluje 7. až 10. den po zaklíčení. U semen, jejíž klíčivo se zjišťuje ve vegetačních nádobách, se zdravotní stav osiva zjišťuje po inkubaci ve vlhké komůrce v termostatu. Napadení houbami se hodnotí kvalitativně, podle mycelia se určí rod a druh houby a kvantitativně vyjádřením podílu napadených semen. Laboratoř semenářské kontroly vydává o výsledcích zkoušek kvality vzorku osiva protokol. Platnost výsledků rozboru je časově omezená. Například u osiva smrku, borovice, modřínu, bříz, olší a dalších ortodoxních druhů semen na jeden rok. U osiva jedle, dubu a jírovce na 6 měsíců a u osiva jilmu, topolu a vrb pouze na jeden měsíc.